Koučeka, Lukáš Vlasák. A David Hasman má pomyslné pole position, nebo pole position této rozjíčky. Uvidíme, zdali ho uvidíme v prvním kole v Jokeru. Nebo dám taktiku svou vysvětlo při rozhovoru zde na věži. Takže Hasman nakládá Koučeka. A David Hasman. Dostal se z toho a dostal se z toho.